Dneska jsme vydělali úplně neuvěřitelný nespočet peněz a já se vám chci pochlubit, jak jsme se k tomu dostali. Šli jsme do Ulta Beauty, což je něco podobného jako Sephora, a šli jsme vrátit jeden make-up za $20. S tím, že prostě jsem to mohla vrátit jen tak, takže $20 nám přijde na účet. To je úplně výborný. Když jsem tam byla, že jo, no. tak samozřejmě jako na ně vykoukl nějaký věci. Renče trochu využila situace, jako Ne, jako využila, ale spíš jako... No, už jsme tam prostě byli, že jo. Prostě se to naskytlo na příležitost, to byla to příležitost. Svrklo tě to do nosu. Jo. A jako co by to bylo prostě, kdybych toho nevyužila. No vlastně. Vyplejtvaný čas vlastně. Úplně, jako úplně. Jako to bychom se museli jít znovu, že? To by se tě nechtělo. Ne, to bychom nechtěli. Za to, že jsem vrátila $20, jsem si mohla ušetřit čas, nakoupit za dalších 150. Ale vlastně to nic nestálo skoro. Až na těch $150 teda, no. Ale vlastně to stálo 130. Jo. Za měla $20 slevu. No to je furt hrozný. Není. No. Že něco vlastně bylo zdarma. Třeba tohle bylo dost pravděpodobně zdarma. Jo. Vaše radost z toho. No to jo. A co těch dalších 6 produktů, co tam je? To byla příležitost, která se naskytla a já jsem ji využila. Svaně, prostě si chcete holíček. Jo, já moc chci. Fakt? Ne.